Dobrý večer, dámy a pánové. Dnes je 14. ledna 2019, ale zkusme si na chvíli představit, že je 21. listopadu 1937, že nejsme v Praze, ale jsme v sovětském Leningradu a je krátce před světovou premiérou 5. symfonie Dmitrije Šostakoviče. V sále panuje poměrně napjatá atmosféra, do které se promítá jednak velké očekávání a zároveň velká úzkost. To očekávání samozřejmě souvisí s tím, že jsou posluchači zvědaví na to, s čím Šostakovič přijde. Je to podobné očekávání jako před každou premiérou. Ale je tam i ta úzkost a ta souvisí s tím, že všichni vědí, že Šostakovič poslední dva roky veřejně neuvedl žádnou svoji novou skladbu. A to proto, že se jeho hudba znelíbila Stalinovi a Šostakovičovi tím pádem začalo jít o život. Z dnešního pohledu se zdá samozřejmě neuvěřitelné, že by o životě člověka rozhodoval jeden politik. Zkusme si jenom připomenout z historie, ten rok 37 opravdu byl tou dobou, kdy se Stalin rozhodl velice rázným způsobem vypořádat se všemi svými domnělými a možná i skutečnými nepřáteli, a to napříč společností. Postihlo to armádu, postihlo to vědeckou špičku Sovětského svazu a postihlo to samozřejmě i umělce. Do dneška si můžeme klást otázku, podle jakého klíče byli ti či oni lidi určeni ke znemožnění nebo případné likvidaci. Velice často to byli lidé, kteří projevovali určitý individualismus, kteří byli nějakým způsobem nezávislí, kriticky smýšlející, tudíž vlastně potenciálně nebezpeční, a to dejme tomu v každé době, se dá říct. V tom období 1936 až 1938, v období, kterému se říká velký teror, v období těch stalinských čistek, tak bylo zatčeno 1 500 000 Rusů a z tohohle počtu bylo 681 692 lidí zastřeleno. Průměrně každý den 1000 lidí. To je strašná statistika i v situaci, kdy se nás to dneska vlastně bezprostředně netýká, ale Šostakoviče se to dotýkalo velmi bezprostředně, protože mezi těmi 100 000 bylo spousta jeho známých, spousta jeho přátel, taky jeho příbuzní. A on se strašně bál, že se mezi těmihle lidmi ocitne taky. Bál se od začátku roku 1936, kdy v deníku Pravda, v oficiálním deníku Sovětského svazu, vyšel článek, který odsuzoval Šostakovičovu hudbu a Šostakovič to chápal jako do jisté míry rozsudek smrti pro sebe. Šostakovič ale byl z těch šťastnějších, dostal tedy možnost, příležitost k takzvané nápravě. Tou dobou byl Šostakovič už totiž světoznámým skladatelem, jeho skladby se hrály po celém světě, mluvilo se o něm jako o největším talentu Sovětského svazu. Stalin si toho byl velice dobře vědom a jeho cílem nebylo Šostakoviče zničit, ale dejme tomu ochočit si ho. To znamená, jak si donutit ho, případně přesvědčit ho jakýmikoliv prostředky k tomu, aby s vládnoucí mocí trochu více spolupracoval, aby i on přispěl k tomu budování kultu jednoho muže. Všechno to, co tady samozřejmě v krátkosti naznačujeme, tak ti lidé, kteří přišli na premiéru Šostakovičovy 5. symfonie toho 21. listopadu 1937, tak si toho byli vědomi plně a možná ještě v mnohem větší šíři, a tak byli právě zvědaví na to, do jaké míry se Šostakovič v té svojí nové 5. symfonii nechal ochočit. Stejně tak, jako oni předem nevěděli, co uslyší, tak i my teď nebudeme nic předem říkat a rádi bychom vám zahráli rozsáhlou první větu Šostakovičovy 5. symfonie. Samozřejmě nepochybujeme o tom, že ji budete poslouchat s plnou pozorností a soustředěním, ale možná zkusme poslouchat tu zprávu, kterou tam Šostakovič nám všem dává. Thank you.
byla první věta Šostakovičovy páté symfonie, vlastně nejrozsáhlejší část té symfonie. Hrála Česká studentská filharmonie s Markem Ivanovičem, abychom to doplnili k těm tehdejším okolnostem, tak tehdy to hrála Leningradská filharmonie s Evgeniem Mravinským a Šostakovičovi bylo tehdy 31 let. A nás by v tuto chvíli zajímalo, jak na vás. Víme, že jsou tady i tací, kteří tu symfonii znají, ale věřím, že je tady spousta z vás, kteří ji slyší možná poprvé. A i tak by nás prostě zajímalo, jak na vás ta symfonie působí, co, jaká ta hudba pro vás je. Tragická, ano. Ještě nějak? Rozporuplná. Až beznadějná. Asi jako když smícháte soundtrack z 10 filmů. Ale to všechno Šostakoviče vlastně dost dobře vystihuje. Tam vzadu, prosím, ještě někdo říkal? Temná. S křikem oběti, no. To všechno, myslím, že tu první větu a vlastně i tu celou větu do jisté míry vystihuje. Šostakovič vlastně to, jaká ta věta je, sděluje už na samém začátku. On nechodí kolem horké kaše, rovnou nás seznámí s hlavním tématem a to téma má v sobě spoustu informací. Jakkoliv je krátké, úderné, je to jedno výrazné, dramatické gesto, tak v něm slyšíme úzkost, drama i tragiku. Je to takové zároveň i bojovné zvolání. Toho boje je vlastně v celé té větě a v něčem v celé té symfonii taky dost. My vám jedno takové bojovně vypjaté dramatické místo z první části připomeneme, ještě k jednomu se vrátíme. Je to taková vřava smyčců a dechů. Ano, tady padl pojem, jako když se smíchá víc soundtracků dohromady. Šostakovič byl polyfonicky uvažující skladatel. To znamená, že on se vyžíval v tom, že opravdu nápady stavěl proti sobě, často tentýž nápad opakoval v jiném nástroji o chvíli později. A to se přesně děje v tomto místě, v místě největšího dramatu, kde slyšíme vlastně ty hlavní dvě témata. Jedno bylo to, co jsme si teď zahráli, druhé nám budou přednášet především žestě, ale celé to působí jako neuspořádaná vřava mnoha hlasů, které se na úplném konci ale sjednotí v jedné výrazné melodii, jako kdyby konečně pojmenovali nějaké společné téma, které mají potřebu ve velkém unizonu posluchači sdělit. Mimochodem tenhle postup, že se to z nějaké změti nebo vřavy nebo z určitého chaosu sjednotí do nějakého jednoho hlasu, který v tu chvíli vyjadřují všichni, tak je v téhle symfonii docela časté, určitě se s tím setkáme ještě na dalších místech. Každopádně pro tu první větu platí hodně to, co tady taky od někoho z vás znělo, že je to věta hodně temná, i když chvíli před závěrem se zdá, že tam dojde k prosvětlení. Šostakovič to prosvětlení staví na melodii, kterou
na začátku té věty hrály housle. Před koncem té první věty, možná si na ten moment vzpomenete, kdy najednou zazní hlas flétny a lesního rohu, je to vlastně obrysově to stejné téma, ta stejná melodie, ale najednou zní jinak. Slyšeli jsme momenty dramatické, momenty lyrické, to vlastně není nic tak zvláštního. Spousta skladeb vážné hudby je na tom postavená, na střídání nálad, ale je tady jedna taková typicky šostakovičovská věc, jedna plocha, která přináší náladu trošku jinou. My vám ji připomeneme. To je vlastně ten, jak vy jste říkal, zase jakoby jiný film. Nám přišlo s Markem, že je to vlastně taková typická hudební karikatura. Karikatura v tom smyslu, že něco přeženete, zveličíte a tím zesměšníte. My si tu ukázku zahrajeme ještě jednou a zkuste ji poslouchat tentokrát s tím, je teda kratičká, ale s tím, u čeho byste si řekli, nebo co tam Šostakovič vlastně dělá proto, aby to působilo jako karikatura. Čím to je, že zrovna tato hudba působí tak jako, řekněme, komicky nebo skarikovaně? Technicky vzato je to dáno samozřejmě tím, že všichni poznáme, že se jedná o pochod. To je jasná věc. Ale je to pochod divný. Proč je divný? Protože doprovod šlape banálním způsobem v jedné tónině, trubky hrajou v tónině jiné, navíc i ta melodie těch trubek je taková, řekněme, excentrická a není ani příliš pravidelná, což u pochodu většinou předpokládáme. Jen pro srovnání, pojďte si poslechnout, jak by to znělo, kdyby to byl takový úplně standardní pochod. O to ale Šostakovičovi nešlo. Vojenské pochody v době Šostakoviče byly něco, co lidi důvěrně znali. V té době navíc vojenské pochody byly pravidelnou součástí života. A je tedy otázkou, proč si Šostakovič zvolil zrovna vojenský pochod jako předmět, řekněme, výsměchu. A bylo to nakonec asi právě proto, že pochod všichni znali, bylo to vlastně i něco oficiálního, co se většinou s nějakým výsměchem nepodávalo, tak proto asi Šostakoviče lákalo ten pochod tady v takovéhle podobě dát. A možná si říkal, že spoustě lidem, kteří to nepoznají, tak ti budou mít dobrý pocit, že tam slyšeli ten pochod. A lidi, kteří tam rozpoznají tu karikaturu, tak si budou klást otázku, proč on v té době tu karikaturu vlastně dává. A karikatura se samozřejmě vždycky používá v době, kdy nemůžete úplně otevřeně vyjádřit to, co si myslíte, tak zvolíte tenhle druh náznaku. Thank you.
jsme se dívali na začátek té věty, připomínali jsme si ho. Pojďme si připomenout, jak ta věta vlastně končí, což ono je to taky dost důležité. Potom, co všechno jsme slyšeli během té první věty, po té vší změti, vřavě, karikatuře, tak tohle působí asi ne úplně jako prosvětlení, ale alespoň jako nějaké sklidnění. My teď, když jsme vám to hráli, tak jsme vynechali jeden nástroj, nevím, jestli jste si někdo všimli, který nástroj jsme teď vynechali a který pro ten závěr... Zkuste si tipnout, i když jste si nevšimli. ...charakteristický. Xylofon, jste velmi blízko. Čelesta. Je zajímavé, jak se vyznění toho závěru změní ve chvíli, kdy tam tento melodický postup v čelestě zazní. Jak jsme to slyšeli teď bez čelesty, mohli bychom říct, že to je sklidnění, i když takové sklidnění smutné. Ta čelesta tam ale vnáší zvláštní, mysteriózní neklid. Pro mě osobně je to takový skladatelův otazník. Co bude dál? Záhy tou odpovědí je hudba druhé věty a člověk je vlastně dost překvapený, protože celá ta druhá věta se odehrává v rytmu valčíku. A zase slyšíme, že to není valčík ledajaký, není to starosvětský tradiční valčík, je to zase nějaký divný valčík. Máme tam nějaké nepravidelnosti, bizarnosti, překvapivé momenty. Je to vlastně zase karikatura. Celá ta druhá věta valčíková je karikatura na x způsobů. Někde je úsměvnější, bodřejší, někde je to karikatura vysloveně jízlivá. My si teď celou tu větu poslechneme, pak bude následovat přestávka. Thank you.
Než budeme pokračovat v našem průletu pátou Šostakovičovou symfonií, pojďme si ve stručnosti připomenout, co už jsme slyšeli. Například první věta končila takto. Druhá, ta karikovaně valčíková věta, končila takhle. Teď jste určitě zvědaví, co bude následovat, jaká bude ta třetí část. No, zase hodně jiná. Předvedeme vám krátkou ukázku.
Docela těžko se to popisuje, tahle hudba. My máme s Markem pocit, že to je vlastně první a jediná, opravdu úplně upřímná část té Šostakovičovy symfonie. První část, ve které nejsou, já bych řekl, žádné jakoby rušivé zásahy zvenčí. Není tam ani žádný vojenský pochod na efekt, ani tam není žádná karikatura. Je to úplně vážné, úplně soustředěné a úplně jakoby z jednoho kusu. Je to hudba plná smutku a tísně. Je to často tíseň taková individuální. Prostě jednotlivec má najednou možnost se ze svého tísnivého pocitu vyspívat. Proto je tam strašně moc takových tichých míst, kde skladatel dává příležitost jednotlivým sólovým nástrojům, aby přinesli specifickou náladu. Třeba v tomto místě, kde má tuto roli hoboj. Nebo na jiném místě, tam se tahle bolest vyjadřuje nebo vyspívává ve dvojzpěvu klarinetů. Byly příklady takového individuálního, intimního projevu smutku, ale jsou tam i případy daleko trýznivější, takové okamžiky, kdy se opravdu velká skupina nástrojů vzmůže k takovému až výkřiku. Sami uslyšíte, že ta melodie, která je sama o sobě už dost drásavá a hrají housle, je posílena ještě bicím nástrojem, konkrétně xylofonem, který tomu dodává ještě větší syrovost. Když se tahle věta hrála při premiéře v Leningradu, hodně lidí proplakalo, jako by v ní Šostakovič vyjádřil něco, co všechny sice spojovalo, ale co vlastně v té době nebylo nikdy možné nějak společně vyjádřit nebo společně prožít. A nám se s tím pojí i jeden Šostakovičův výrok nebo něco z jeho vzpomínek, co se k téhle z té době vrací. Už před druhou světovou válkou neexistovala v Leningradě rodina, která by o někoho nepřišla. O otce, o syna, a když to nebyl člen rodiny, tak blízký přítel. Každý pro někoho plakal, ale musel plakat potichu a sám. Nikdo jiný si toho nesměl všimnout. Každý se bál každého. Zármutek nás drtil a rdousil. Rdousil všechny i mě. Musel jsem ho převést do hudby. Třetí věta Šostakovičovi páté.
děkujeme za potlesk a já bych ještě moc chtěl poděkovat za nás, za všechny vám, za to, jak jste to poslouchali, protože ono se to pozná, když to lidi v sále poslouchají a když tomu tu pozornost a to soustředění věnují. A vlastně jedině v tu chvíli může ta hudba opravdu promluvit a může opravdu zaznít tak, jak si asi skladatel přál. Takže moc díky za to vám. V té další části naštěstí těch pomalých míst není tolik. Ta věta začíná zase úplně jinak. Je to úplně nový svět. Začíná velice sebevědomně, rázně, v plné palbě a jak sami uslyšíte, neustále se ta hudba zrychluje. Vlastně pro Šostakoviče naprosto charakteristická hudební poloha a to je rychlá hudba, která ale působí vlastně až trochu jako šílenství. Působí prostě šíleně a to v té čtvrté větě je hodně, ale taky je tam poprvé vůbec v celé té symfonii něco, čemu bychom mohli říkat slavnostní optimistická hudba. Vy, co znáte Šostakovičovy skladby, které psal, tak říkajíc, na zakázku pro slavnostní příležitosti, většinou politického rázu, tak jste tady určitě našli styčné body. Ale určitě jste si taky všimli, především díky trumpetám a jiným protihlasům, že to je zase taková slavnostnost divná, zvláštní, absurdně vyšponovaná a ta šponování pokračuje i nadále, až se dostane do tak absurdních poloh, že například tympán v jednom okamžiku, což nebývá zvykem, hraje oběma paličkami naráz. A když se k tomu přidají ostatní nástroje, tak to zběsilosti rozhodně neubírá. Jak celá ta symfonie a čtvrtá věta končí, to je tak trochu, jako kdybyste chtěli udělat bombastický závěr podle příručky. No a my jsme si řekli, že bychom vám, že byste si tak mohli tipnout. My vám prozradíme, že po tomto energickém a absurdním, řekl bych, vrcholu následuje moment sklidnění, ale celá symfonie končí závěrem patřičně bombastickým. Zkuste přijít s nějakým tipem, co myslíte, že by k takovému bombastickému závěru asi nejvíc patřilo. Uvidíme, jestli se trefíte do Šostakovičova názoru. Výstřel z kanónu, bezvadný. Tak kanón nemáme. Z Aurory. Ale Šostakovič využil něco, co se tomu kanónu velmi blíží a čímž zatím velice šetřil. My vám předvedeme, co tam v tom závěru hrají bicí nástroje. Co si třeba myslíte, že by Šostakovič udělal s houslema? Co by housle mohly hrát v takovémhle vypjatém slavnostním okamžiku? Jenom tak zhruba, jakou máte představu, že by, co tam tak asi housle můžou hrát? Dlouhé tóny, tremolo. Tady je názor forte unisono. Forte unisono. No ano, je to unisono, ale ne ledajaké, takže poprosím houslisty.
unisono na jednom tónu. Jen tak pro zajímavost, poslechněte si, co třeba hrají dřevěné dechové nástroje v tom závěru. Trochu moc áček, že? No zkrátka, pojďte si ten závěr poslechnout teď v kuse, to znamená za využití veškerého aparátu, který měl Šostakovič k dispozici. Samozřejmě, nabízí se zase otázka, co ta áčka, že jo? Je to prostě zvláštní, je to zvláštní konec, nad kterým si dodneška lámou hlavu mnozí interpreti a do krve se kvůli tomu hádají. Konkrétně, jak rychle ten konec má být zahraný. Ono byste nevěřili, jak totiž tenhle ten fakt dovede změnit vyznění celé symfonie. Zkrátka, dirigenti se přou, zda ta symfonie skončí šťastně nebo ne. Například takový Leonard Bernstein, ten se s tím nepáral a dal to velice rychle. Šostakovič ve své partituře ale předepisuje úplně jiné tempo, mnohem, mnohem pomalejší. Takhle to tedy určitě znělo při premiéře v tom roce 1937. Mimochodem po skončení té symfonie následoval neobyčejně dlouhý, prý snad půlhodinový potlesk a hlavně pro Šostakoviče přišla ta záchrana, že stranická kritika tuhle symfonii označila jako za dobrou reakci nebo jako za uspokojivou reakci hudebního skladatele na oprávněnou kritiku, které se mu dostalo. Šostakovič sám tento názor potvrzoval, neustále potvrzoval ho velmi dlouho, až vlastně po Stalinově smrti a především teda ve svých pamětech, které dovolil, aby vyšly až po jeho smrti, tak tam se vyznává a vehementně tvrdí, že tato symfonie znamená něco úplně jiného, než se straničtí aparátníčníci domnívali. A zkrátka, že kdo měl uši, tak určitě pochopil už tenkrát, o čem ta symfonie je. Konkrétně říkal toto. To jásání v závěru je vynucené. Je to podobné, jako kdyby vás někdo mlátil holí se slovy všechno je báječné, všechno je báječné. A vy se zvednete, třesete se, ale pochodujete a mumláte u toho všechno je báječné, všechno je báječné. A toto tvrzení vlastně svým způsobem legitimizuje to pomalé tempo, které tam Šostakovič předepisuje. Řada jeho kamarádů se ho později ptalo, co znamená to opakované a, které tam máš. A on vždycky něco zamumlal, ale jednomu kamarádovi prý řekl, to znamená já. Zkrátka určitý vzdor jednotlivce vůči tomu okolí, zároveň i ten jednotlivec, aby přežil, tak se musí nějakým způsobem přizpůsobit okolnostem a je pravda, že tohle byl Šostakovičův věčný vnitřní rozpor, do jaké míry zůstal v životě sám sebou a do jaké míry, dejme tomu, se musel podřídit. On sám sebe vnímal jako člověka, který vzdoroval a který si udržel nějakou, řekl bych, integritu, ale je pravda, že okolí ne vždycky to tak vnímalo, protože Šostakovič vlastně po
tomto okamžiku byl takovým, řekl bych, vlajkovou lodí sovětského, řekl bych, socialisticky smýšlejícího intelektuálního světa a vždycky byl tímto způsobem vlastně prezentován, proto celá řada disidentů vlastně mu toto později zazlívala. My si teď poslechneme závěrečnou čtvrtou větu Šostakovičovy páté symfonie, symfonie, která je do určité míry spojená s otázkou, jak moc se Šostakovič nechal nebo nenechal ochočit. A my vlastně v tomhle momentě můžeme se tak trochu vrátit z toho 21. listopadu 1937 do 14. ledna 2019, protože téma, jak moc se člověk nechá něčím nebo někým ochočit, to rozhodně není téma, které se hodí jenom k násilným totalitám, ale je to téma, které, myslím, je nějak před námi, před všemi v každé době.